Tramvaje na Václavské náměstí. To je název akce, která se pro širokou veřejnost uskuteční 4. února od 5 hodin odpoledne ve velkém sále hotelu Jalta. Odbornou moderovanou diskuzi na téma přínosů i negativ znovu zavedení tramvajové dopravy na Václavské náměstí tam pořádá sdružení Nového města pražského. Chtěl bych vás, milí diváci, pozvat na ten workshop, je opravdu otevřený veřejnosti. Pravda je, že kapacita sálu je 150 míst na sezení plus nějaká místa na stání, takže doporučuji se dopředu zavčas rezervovat na webu centrumprahy.cz a myslím si, že to bude zajímavé v tom, že budete moct opravdu diskutovat. Můžete se ptát, dozvíte se odpovědi na všechny vaše otázky. Pokud se vám nelíbí nebo líbí tramvaje, můžete to tam jasně vyjádřit. Na dotazy ohledně zavedení tramvaje na Václavské náměstí budou v hotelu Jalta odpovídat kromě odborníků i zástupci hlavního města, například primátor Zdeněk Hřib z Pirátské strany. Pražané se tam setkají se členy rady, nebudu tam jen já, bude tam i můj náměstek pro dopravu a budou tam i diskutující pro a proti tomuto návrhu. Z mého pohledu je tramvaj na Václavském náměstí nezbytná, a to proto, protože potřebujeme zvýšit kapacitu a spolehlivost tramvajové sítě v centru. A protože momentálně například velice přetížená ta tramvajová trať Věčné, také nám chybí lepší propojka mezi Vinohrady a Žižkovem. V úvodním bloku diskuze s odbornými přednáškami na dané téma vystoupí odborníci, mezi nimi například technický ředitel dopravního podniku hlavního města Prahy Jan Čurovský nebo specialista koncepce dopravy Institutu plánování a rozvoje Lukáš Titl.